Hráčem zápasu zvolen Jiří Flešman, který dnes odehrál svůj 300. zápas v lize, tak oslavil jste ho gólem. Oslava jak má být? Tak je to pěkná oslava. Kluci říkali, že by to tak mohlo dopadnout, že by bylo pěkný, kdybych ten gól dal. A povedlo se to. Já jsem strašně šťastný a tady tu cenu bych chtěl věnovat manželce, která o ní furt prosila a až teďka při 300. startu se mi to povedlo, takže všechno vyšlo, jak mělo. Přemýšlím, jestli tu cenu nebudete dávat spíš správci stadionu, který možná bude muset přešívat síť, protože ta rána byla opravdu veliká a bylo to to, na co jste myslel. Tak když už ten balon letěl, já jsem přemýšlel, jestli to mám dát na prsa z druhého doteku, ale pak jsem říkal, že mi to letí pěkně proti noze, takže to prostě zkusím a vyšlo to úplně fantasticky, takový ten vnější nárt a vlastně se to točilo ještě od golmana, takže krásně to tam zapadlo a myslím si, že takový gól už se mi asi nepovede dát. Ten gól byl výstavní a vy jste ho také zároveň dal vlastně soupeři, v jehož drezu jste před několika lety hráli, to pro vás stále něco speciálního? Tak samozřejmě, furt tam mám ještě spoustu kamarádů, i vlastně trenér, který tam je, tak mě tam trénoval, realizák tam zůstal, takže kamarády tam mám, ale ta euforie byla taková, že jsem prostě to najednou začal slavit, ani nevím jak, ani nevím, kde se ve mě vzali ty síly, abych přeskočil ty reklamy, ale bylo to pěkný a teď si to ještě užiju s klukama v kabině a zítra máme volno, tak pojďme na večeři. Budete jí platit, budete něco přispívat do kasy? No, budu muset asi, no.